Zdravím vás a vítáme vás na dnešním webináři Rozdíly mezi mužem a ženou. Já věřím, že už se vám někdy stalo, ať jste teda muž nebo žena, že jak si tomu druhému pohlaví neúplně rozumíme a dostalo nás to už do mnoho komplikovaných situací. Takže dneska se podíváme na to, v čem jsou konkrétně teda ty rozdíly a jak je vyřešit. Protože já věřím, že toužíte mít doma pohodu a toto nám to někdy narušuje. Takže na tohle jsem si samozřejmě pozval ne muže, ale ženu, aby jsme tady byli vyrovnaní a mohli jsme vám říct právě, jak to je. A mým hostem je právě Verča Hrubá. Já vás zdravím. Výhoda nás dvou je, že vlastně oba dva přednášíme a konzultujeme právě lidi s různýma manželskýma potížema. Takže máte tu velkou výhodu, že se na to můžeme podívat z obou dvou stran. Dobrá, takže první moje otázka. Veru, a vnímáš ty nějaký rozdíl mezi mužem a ženou, který by určitě naši posluchači měli znát, protože by mohl být zdrojem právě velkých hádek nebo komplikací? Určitě ano. A tak samozřejmě jsou nějaký rozdíly v tom vzhledu. Ty jsou celkem patrný, bych řekla. Tam to asi poznáme v celku jednoduše. Teda aspoň doufám, že to poznáme v celku jednoduše. Dneska už to není až tak jednoduchý, to je pravda. Ale budeme se spíš bavit o tom našem fungování, jak muži a ženy fungují a jak to vidí holky a jak to vidí kluci. Takže myslím si, že jeden z takových těch asi nejhlavnějších rozdílů je, že třeba my ženy, když přijde nějaká jako situace, problém, něco se nám stane, jo, třeba nás vytočí kolegyně nebo něco, tak my si o tom potřebujeme jako popovídat. Což chápu, že pro vás chlapi možná někdy jako je náročný po celém tom dnu třeba té práce, že jo, toho je hodně a řešíte spoustu situací, ale my ženy fakt to jako potřebujeme rozebrat, rozpitvat, pochopit, proč se to jako stalo a pro ten náš jako klid, aby jsme to mohli jako zahodit a jít dál. Takže není to jenom o tom, jakoby přijít a samozřejmě jako my holky máme rádi, když nás ten chlap obejme a řekne, hele, to bude dobrý. Ale jako ještě předtím bychom potřebovali nějaký prostor na toto jako trošičku rozebrat, že víš, že ona fakt ta kolegyně jako toto a ty děti toto a jo, ta kamarádka mě zase toto. Takže my si prostě rádi povídáme, no. My jsme ještě nevyčerpali tolik jako ty energie a těch slov a potřebujeme to rozebrat. To je asi takový jako za mě, co máme, bych řekla jinak. Mm-hmm. Já se slyším jedné věci. Mm-hmm. Já si myslím, že je důležitý, aby si ten pár povídal. Ale zjistil jsem takovou zajímavost, že když ta žena vlastně nemá kamarádku, nějakou blízkou a blízko. Tak ji má doma, no. Tak se to dělá vlastně s manželem. Tak a to může být někdy problém. Tak a tam je za mě právě to úskalí, protože aspoň moje zkušenost je taková, že ten chlap, on chce jako pomoct, že jo? Takže on tak jako poslechne chvilku a pak se snaží najít to řešení. Ale my jako ne vždycky potřebujeme to řešení. Nám někdy fakt jenom stačí to jako za sebe vysypat, říct, jak to bylo jako hrozný, jak jsme z toho jako hotoví. A tam je jako těžká úloha ve chvíli, kdy ten chlap je ta kamarádka, že jako čekáme, že nás teda bude aspoň 10 minut jako v kuse fakt plně poslouchat a vnímat, ne, že si u toho bude dělat jako něco do práce ještě a tak. Takže za mě toto, no. Myslím, že jsi ještě hodná na ty ženy. 10 minut, může to být někdy i delší, takže bylo dobrý, pánové. Opravdu je dobrý tomu rozumět, o co tam jde a někdy budete poslouchat díl, ale vrátí se vám to, takže vydržte, je to fakt dobrý. Já si myslím, že celý ten jako problém začal už jako v dětství, jo? Že vemte si, když se mladý nebo malý kluk někde rozštípe, tak většinou je mu jako řečeno nebreč. Jo. A jdi to zvládnou, udělej to znovu, jo, a něco takového. A u holčiček máme tendence, joj, a pověz nám to, a pověz, co se stalo, pojď sem. Takže já bych nechtěl teďka říct, že vlastně je to něco jako v nás vrozený, ale blbý je, že my to budujeme. My to budujeme od těch dětí, že vlastně takhle k ním přistupujeme. No a pak, když jsme dospělí, tak
Tak se nám to vrátí. Přesně. A máme něco těžkého, tak to tak máme. No. Ty chlapi jsou vedený, ok, jdi to zvládnout. A nebreč mi tady a jdi to zvládnout. Ty ženy jsou vedený víc tomu, ok, pověz mi, co se stalo. No, je to tak a samozřejmě i holky řeší trošku jiný starosti a jiný věci než třeba chlapy. Takže na to bych se já chtěla zeptat tebe třeba, že tam si myslím, že tež budeme dost narážet. Jako co s tímhle třeba? Já už jsem teďka to trošku načal, jo, v tom, co jsem teďka řekl. Je, že ten rozdíl mezi mužem a ženou, tak my ho vytváříme. Jo. Je to fakt až jako vtipný. Že když si každý udělá v podstatě průzkum mezi holkama i klukama, tak zjistí, že v těch hlavních věcech chceme stejné věci. Když se chlapů zeptáš, jestli chtějí, aby jim byla přítelkyně věrná, chce to, i ty ženy to chtějí. Jestli chceš, aby byl pravdomluvný, aby komunikoval, co si myslí, jestli chceš, aby ten člověk byl iniciativní, aby tvořil, měl cíle. Víš, že když se zeptáš na zásadnější otázky, tak zjistíš, že dostaneš dost stejnou odpověď. Jen ta forma, jak to realizujeme, je občas trošku jiná. Ale já si myslím, že je to hrozně tlačený touhle dobou. Jo, že ženský musí být takový a muži musí být takový. Protože kdyby to tak nebylo, tak se něco se ženama stalo. Jo, že byla nějaká v úvozovkách epidemie. Že ženy se chovaly dřív jinak a měly jinou roli a jiný přístup. A nějak se to změnilo. A to samé se stalo u mužů. Mně přijde, že žen se staly teďka jako víc takových chlapy a chlapy nám vyměkli. Jo. Takže to není ale věc, která by se mohla změnit. Jo. Dneska je moderní, že je to genetický blabla. I kdyby to tak bylo, což upřímně vůbec takhle není, ale i kdyby to tak bylo, tak nemůžeš přebudovat geny za 1 století. To prostě nejde. Takže jde o to, co my tlačíme do hlav těch lidí. A jak to do nich hustíme, tak my je rozdělujeme na 2 tábory, které si prostě nemůžou rozumět. Ale to není pravda. Ty tábory si můžou velmi rozumět a chtějí si rozumět. Takže já bych asi vynechal různé teorie, že ženy jsou odněkud, muži odněkud. A nehledal bych ten rozdíl, ale hledal bych tu věc, jak to společně můžeme zvládnout. Takže budeme hledat něco, co je nám podobný. A na tom bych to postavil. Jo, že bych nehledal, jak se obětovat. Musím trpět, abych s ní vydržel a musím hodinu se snažit poslouchat, protože já se omlouvám, já jsem se musel rýpnout. Těch 10 minut je krásných. U mě to je 10 minut. No. To je super. To je super. Ale fakt bych to postavil na tom, co je pro nás oba dva důležitý. Netahal bych nějaký malichernosti do toho vztahu, ale zaměřil bych se na to zásadní. Že když ty lidi v životě nemají dostatečné hry, tak začínají řešit takové jako blbosti. Jo? A hledat právě takový ty... Tchýně říkala, že on tohle. To jednak, ale fakt jako maličkosti. Jeden z důvodů, proč ty lidi dřív vycházeli líp spolu, že ten denní život byl výzva. Takže se nehledalo ty rozdíly, ten důraz na ně, ale to, co můžeme dělat spolu. A jakým směrem my můžeme jít spolu. A jak si můžeme pomoct. Spolu. Přesně tak. Takže to je moje jako tip na ten rozdíl mezi mužem a ženou. OK, je fyzický, 100%. Ale nerozdělovat. Nerozdělovat. Protože jinak pak budou rozděleni. Nikdy nenajdou cestu k sobě prostě. Neexistuje nějaká verze, jak to těm mužům nebo ženám usnadnit. Že nejčastěji ten rozdíl, že cíle jsou různý, ale nejčastěji můžeš vidět, že narazí právě v komunikaci. Je to hrozně vtipný. Že se sebou mají bavit, ale to je úplně... Ty hlediska, jak, jsou dost rozdílný. Máš nějaký jako tip pro naše diváky, co by se s tím dalo udělat? Určitě pár tipů mám a ještě navážu na to, co jsi říkal ty, že za mě tam ten první tip a v podstatě to, co s tím souvisí, je ta ochota chtít toho druhýho pochopit. Protože pokud tam přijmu ten názor, že ženy nejde pochopit a chlapi jsou prostě jiný nebo všichni stejný a podobné věci, co tak jako letějí tou společností, tak nemám šanci to zvládnout. To je jedna z věcí. Druhá je v podstatě to, že zeptat se vůbec toho druhého třeba člověka,
co je pro něj toto důležitý, nebo co on by ode mě jako chtěl, co ode mě třeba očekává, protože možná si nesem, že z dětství nějak, jak to vypadalo a fungovalo u nás doma, ale možná ten můj partner to třeba chce trošku jinak a nikdy jsme si to vlastně jako ani neřekli. Jo? S tím se potkávám často, že za mnou přijdou lidi, kteří třeba jsou ve vztahu prostě 5-6 let a já říkám, dobře, a co jako ten tvůj partner třeba má rád, nebo co od tebe jako chceš slyšet, aby měl pocit, že je milovaný a to. A teď na mě koukají, jako, že když se jich ptám jako na nějakou děsně záludnou otázku, že kde je bermudský trůhelník. Takže to je takový můj druhý tip, asi se jako vůbec zeptat. No a potom samozřejmě podle toho jednat, ale celkově tip, který si myslím, že bude asi platit jako ve většině případů, je to, že my jako ženy tak potřebujeme mít pořád ten pocit, že jsme jako milovaný, že jsme krásný, že prostě ten chlap je s náma rád, že mu tvoříme to zázemí a tak dále. A bohužel nám fakt jako nestačí říct, hele, miluju tě a to platí jako do odvolání. Prostě, jo? My to se bohužel třeba slyšet častěji. Takže jednou za čas říct, jako mám tě rád, vážím si na tebe toto, seš stále krásná, i když ty kila třeba po těch dětech prostě přibyly a tak dále. Protože nám to vesměs jako řekne třeba kamarádka, jo, a OK, ale od toho chlapa je to prostě něco jiného. A samozřejmě, čím jsme jako díl v tom vztahu a starší, tak aspoň i já to jako vnímám, že přirozeně si říkám, co když se mu začne nějaká jiná líbit víc a tak dále, že já potřebuji vidět, že jsem furt pro toho chlapa atraktivní. A zase si myslím, že třeba u těch chlapů, že to, že mu řeknu, hele, máš hezký zadek, jako asi úplně nebude to správný potvrzení pro toho chlapa, ale že to naopak zase bude spíš o tom, že chce vědět, že je tam ten chlap, že já ho vnímám jako někoho, kdo se o nás postará, že je to někdo, že vnímám, že třeba chodí do té práce díl a snaží se vydělat ty peníze, aby nás zabezpečil a tak dále, že fakt jako potvrdit tu roli toho chlapa v uvozovkách. Jo? Že tam vnímám za mě takovej ten největší rozdíl, protože jako říct ženský, ale krásně jsi mi vyžehlila, jako poděkovat, jo, ale myslím si, že když řeknu, dneska ti to sluší, miláčku, udělá jako větší službu, než jí poděkuju za to, že mi vyžehlila košile nebo vařila večeři. Takže to je ten můj tip, že v tom potvrzení vnímám, že je jako jeden z největších rozdílů. A potvrdit to jak kdyby tu roli v podstatě. To a že je ten partner pro mě důležitý. Ale myslím si, že každý z nás to bude, nebo jako chlap to bude vnímat jinak, to vhodné potvrzení, než ženská. A i tohle se dá zjistit. I na tohle se dá zeptat. Jo? Třeba právě tou otázkou, při čem se cítíš nejvíc milovaný, nebo při čem se cítíš nejvíc milovaná. Jak ti dokážu, že jsi pro mě důležitá nebo krásná. Takže asi toto bych řekla, že dost usnadní tu komunikaci. 100%. Já bych jenom ještě možná k tomu doplnil jednu věc. Že je lepší potvrzovat častějiš? No určitě. Než si to šetřit na to... Na výročí. A nebo že čekám jenom na ten make-up, jinak nepotvrzuju. Dneska ten svět dává pozornost hlavně těm jako dramatickým věcem. A pak máme dramatický život. Jenže jestli člověk chce mít jako fakt hezký vztah, tak právě opačně se to zvládá, dávat tu pozornost a ten skutečný obdiv a zájem a dát najevo tomu partnerovi, že si všimnul něčeho fakt hezkýho. A když se tohle potvrzuje, tak ta druhá strana má chuť to dělat víc. Takže vlastně někdy tak trošku jako smutníme nad tím, že no víš, dřív on dělal víc tohle a dřív ona byla taková. Víš? A nějak se to ztratilo a teď koukáme, že vlastně ona, ta druhá strana, nebo on, za to může, že toho je míň. Možná jo. Ale moje otázka je, jestli když se to dělo, jestli tam bylo to potvrzení. Víš, dát to, jak jsi říkala krásně, najevo, že jsi z toho všimla a že si toho vážíš. Protože podle mě, když je tam vždycky takhle jako fakt krásný, to potvrzení toho, tak ta věc se nestrácí. Je to tak. Jsi mi teďka úplně nahrál, napadla mě třeba schůzka, kdy jsem měla manželský pár, měli nějaký problémy mezi sebou
A já jsem mi nechala 10 minut jenom říct tomu druhému, jako čeho si na tom druhém váží, nebo co na něm má rád, co na něm obdivuje. A tak 5 minut z nich nebylo jako vlastně schopný, nedostali jsme z nich nic. Jo. Po 5 minutách, které jako začaly pomalinku, a už bylo vidět po těch 10 minutách, kdy řekli fakt jenom pár věcí a věřím, že by za hodinu jich našli mnohem víc. Tak jak najednou se jako začali přibližovat a víc jako usmívat a víc komunikovat. Takže je to potřeba. Jednoznačně. A já se zeptám teda teďka tebe jako chlapa, jestli ty máš nějaký tip, který by tomu celkovému fungování toho vztahu anebo té komunikaci v tom vztahu a v těch rozdílech teda mohl pomoct. Určitě. Ještě mě napadá jedna věc, která se též bohužel moc nedělá. A to je, že máme tendence toho svého partnera hodit do nějaké jako šablony, do naší šablony. Jo, jak já si myslím, že je to správně a co se má dělat. Já rozumím tomu, že té osobě je to příjemná jako verze, jak by to mělo vypadat. Ale myslím si, že ta osoba by nechtěla, aby její partner byla úplně stejná. Aby zmizelo to koření, není to hezký. Že? Představte si, že chodíte sami za sebou. Jo. Možná ze začátku by to bylo celkem vtipný, dokončovat věty a dělat všechno stejně. A já myslím, že po určitý době by to bylo velmi už nudný. Takže ta chyba je toho partnera se snažit přetvořit do té mý šablony. Tomu partnerovi člověk potřebuje dát tu volnost. Jo? Teď nemyslím volnost, že najdi si jinýho borce, ale volnost v tom, jaký ten člověk má cíle, jak je chce dosahovat, jak má rozvržený den a tak dále. Dá tam tu možnost. Jo? Samozřejmě můžeme se pobavit, aby jsme se sladili organizačně, a to tam musí být. Ale dneska ty lidi fakt si myslí, že je jenom jedna šablona a ta je správně, žádná jiná. A jakákoliv výstřednost nebo jinost v tom vztahu, tak je pro ně zdrojem hádky a rozčilení a naštvání a podobně. A jediné, co by stačilo, dát tam víc prostoru. Je zajímavý, když vidíš šťastný pár, když jsou spolu, tato věc tam funguje přirozeně. Jo, že ta partnerka chce jít udělat toto, OK, tak to jdi udělat. Když máš tu volnost, tak se chceš vrátit. Když tu volnost nemáš, tak začneš utíkat. Takže samozřejmě má to zase svoje jako hranice, jo, ale když my nedáme těm lidem tu toleranci, tu možnost se realizovat a jít si vyzkoušet ten náš náhled, začne být soužití s člověkem, který tomu brání, velmi náročný. A ty lidi by si to měli dopřát. Jo, ne se prostě sekat. To je potom ten problém. Takže dá tam ten obdiv, co jsi říkala, a dá tam tu toleranci. Pak bude krásný žít v takovém vztahu. Super. A možná na úplný závěr mám jeden takový ještě tip. A pak se zeptám tebe, co by si třeba ty lidi mohli nastudovat na to téma. Ale je to porozumět vůbec té mysli. Co se v té hlavě toho člověka odehrává. Ať už té mojí, tak i na té druhé straně. Takže za mě pravidlo číslo 1 by bylo právě porozumět tady tomu. Jo, protože když tomu nerozumím, nedá se mi to zvládnout. Je to těžký, narážím tam neustále do něčeho a v podstatě sice na sebe mluvíme velmi nahlas, ale vlastně nekomunikujeme. Takže za mě určitě bych pozvala naše diváky na kurz Anatomie lidské mysli, kde si myslím, že spoustu věcí pochopí, proč to tak je a jak se s tím dá pracovat. Ale vím, že máme ještě jedno doporučení a že ty ses na to nachystal. Tak co by si měli ještě nastudovat? Já jenom k tomu kurzu Anatomie lidské mysli. Jedna z věcí, co tam lidi učíme, je, že člověk má občas impulzy, fakt nekontrolovatelné impulzy, který ho vedou k tomu, že se chová jinak, než by chtěl. Já věřím, že vás napadá příklad, kdy vlastně zpětně, když se na to podíváte, tak si řeknete, no, kdybych na to šel takto, bylo by to lepší. Je zajímavý, že to hledisko vůbec máte, jo? Že tomu rozumíte, co by bylo to nejlepší řešení, ale v ten moment nám ho nejde využít. Takže potom člověk má tendenci dělat věci, co nejsou fajn a nemají pod kontrolou. A když jste na té druhé straně zase, tak my děláme chybu v tom, že zaměňujeme ty impulzy za toho člověka, kterýho máme rádi. Protože ty impulzy nejsou on.
nebo ona, to už je jedno. Náš partner nebo partnerka jsou fantastický. Věřím, že jste si vybrali fantastického člověka. Jen ten člověk tam má takový určitý mechanismy. A je třeba jim rozumět a naučit se je zvládat. A o tom je kurz Anatomie lidské mysli. Takže proto, Veru říká, velmi doporučujeme. Stačí nám napsat, my vám řekneme, kdy se ho můžete a kde zúčastnit. A normálně my doporučujeme jeden kurz. A tohle je náročnější disciplína. Na to manželství, tak já mám tři. Všechny jsou teda od pana Habarda. První je, jak zachránit manželství. Studovala jsi, Veru? Jo. Já tež. Všechny tři. Jo. Takže už hoří. Přesně. Potom další je, jak vytvořit úspěšné manželství. Jedna věc je zachraňovat vztah, druhý je budovat ten vztah. No a třetí, ten je zásadní, když už zvládnete ty první dva, buď tu verzi, že z toho špatného do dobrýho, anebo z ničeho máte to dobrý, tak potom ten třetí, a to je, jak si udržet šťastné manželství. To je tento. Takže proto celou kolekci, ať to máte sichr, protože kdo už z vás někdy zažil dlouhodobý vztah, tak víte, že ten vztah není jenom nahoře, ale to se to tak jako různě prolíná. A právě potřebujete různé znalosti, jak v té momentální situaci se máte chovat a co dělat, aby to bylo prostě super. Takže my děkujeme s Verčou, že jste se podívali na tenhle díl. A těšíme se, až vás uvidíme na přednášce Anatomie lidské mysli, anebo až si přijdete nastudovat ten kurz. Stačí nám dát vědět a určitě následujte. Připravíme si pro vás zase nějaký super tipy. Přejeme hezký večer. Let me get a beat, I kick it funky like feet. Let me get a beat, I kick it feet like. Let me get a beat, I kick it funky like feet. Let me get a beat, I kick it feet like.